Tak, vítejte zpátky ve Farmer's Life, v životě polského farmáře Kazimíra. Minule se velmi, velmi zadařilo. Udělal jsem sklizentý cukrový řepy, bylo toho přes 500 kousků, takže konečně mám z čeho dělat ten cukr do pálenky. A sklidil jsem kus toho ovsa, která už byla ke sklizni, dělal jsem to tam v noci, tak doufám, že tam bylo něco vidět. A dneska v plánu vymlátit to hlavně, vymlátit ten oves a posklízet ten zbytek toho pole. No a nedořekl jsem to nejdůležitější, samozřejmě, že jsem dohrál ten hlavní příběh, tu dějovou linii, a potkal jsem svého bratra. Nečekaně. Tak, jdeme na to. Srpen 1959, 10 000 na účtu, pěkně, pěkně, už se začíná dařit. Už je mi líp, jako. 6.30 ráno, věk 33 pořád. Půjdeme na to. Vzkazy, jasný, to jsem si odhazoval. Já totiž nevím, kam jsem si do těch skříněk tady ještě tak nějak různě co poschovával, jo. Takže teď to jdu čeknout. Tady by měly být jen ty vzkazy v lahvi. Jasně, bambitka zatím nebudu potřebovat dneska. Maximálně, kdybych jel do JZD, tak prodám ty vetosemo, když jsem jel pro ty kohouty. Prodat ty klobouky bláznivý. Tak, já nemám nic k jídlu, takže syrovo něco, ale dobrý, on je docela nasycený. Já jsem si dával, já jsem šel chrápat a můžu si asi uvařit nějaký jajce, ať mám zase do foroty. Takže sunda cukr, ale a na vejce to by mi mělo stačit. Nevím, jak se dlouho vařej. Vařené vejce, jedno, druhý, třetí, čtvrtý, dobrý, jak to vyšlo, krát ta voda, můžu si tam rovnou nějakou nanosit, protože zase budu vařit cukr. Počkej, za dlouho budou, tyhle, si radši počkám, aby se mi nespálili, bych jako nerad měl spálený vejce. No, už jsou hotový, takže jedny, druhý, třetí, čtvrtý jajca. Tak, ok, jak to vypadá venku. O, žovka ještě tady. Ahoj, lásko. Pa, dobrý, ještě v pohodě. I vztahy, takže naskledanou. Tabák za 4 hočky, cukrová řepa taky. No ale a tohle je zase ten jediný měsíc, kdy to kvete, tyhle košťata, jo. No, a zase si tady z toho chtěl udělat kudle zahrádku, že tam budu mít právě jenom ty věci pro sebe. K mrkvičku a tak. No, na velký kulový, ty vedek, což ten ještě chrápe. Kravky nemám, když jsem zatím neřešil. Říkám, zkusím si vydělat teďka nějaký prachy. Buď koupit zase nějakou techniku, anebo ještě uvidím, jestli něco nebude stát ten kombajn, ty opravy. Hlavně dneska to chci teda vymlátit, dosklízet ten zbytek. A zase něco vypálit, pokud možno. No, tam nemám seno, ale tím, že s tím nemám teď koho krmit, tak je mi to asi úplně šumák. Aspoň v této fázi. Zkoušel jsem prodávat i to pytlované žrádlo a to se jako absolutně nevyplatí. Jsem zjistil, takže cukr a na dvě dáme nějaký kvasy, maliny už nemám, jo. Ale medu bych měl mít dost. Dobrý. Tak. Urobím si tady těch 16 vařených vajec, jedno rovnou zobnu, no počkej, už jsem měl, tak ať se nepřežírám, vyhodíme cukroš a jdeme na to, kolik je hodin, 7.19, máme rovnou kakánek tady, ranní okénko, kulturní použít, lehký jako pírko. Tak, tady zase vidím, je vole mourka, ale není hladový, dobrý, takže aspoň žere. Já vůbec nevím, co se tady děje s tím zvěrstvem, jo, ukaž tenhle ten zrzon. Není hladový, dobrý. A Rexoš tady chrápal, jo, ten je v cajku. No, tyjo, tak to jde vyblátit, hele, kohouti zápasy tady, jak se o něj perou ty slepice. To je 4, jo, po jednoho, ok. Takže zdá se, že to funguje. Uvidíme, jako nemůžete, kromě té tekly vlastně, ta vám ukáže tečky na mapě, že trošku jako
si můžete dovtípit, kolik jich máte, ale nevím, jestli je to jako úplně přesný, jo. Jak jsem říkal, chybí mi ten achievement těch 50 slepic. Tak, co tady ty houby? Ještě ne, jo, za 10 hodin až. O, ale ty jsou mi celkem ukradený. Takže vyberu ze smeďáka. Já totiž myslím, že kdybych ho jako nevybíral pravidelně, takže se mi nebude tvořit další. Jo, a vyberem rovnou kolony. No to toho zase udělám, ty vole, to ranní kolečko je další a další fot. 16, takže, no ale mohl jsem si vzít rovnou i ten, já tady nemám už další, jo. Med. Já mám jenom jeden, jo. Ach jo. Nestíhám, no. Takže malinovej. Ty vole, ale tady je mi jasný, že už zase nebude voda. No, dobrý. Tak ono to bere jednu vodu, jo, na 12 hodin. To ještě jde. To ještě jde docela. No, ale tady mám nula, ty vole, okej. Ještě, že o tom mluvím. Zít lahve a tady. Ale tady mám 6, takže já to mrsknu sem, jasný. Jo, takže na 12 hodin jedno vědro vody, to se bere, jo. Takže vybavit. Donesem do palíren voděnku. Aspoň do těch, co mi chyběla. Byla tadle. Mít vodu sem. A rozdělat na 12 a rovnou ještě do té vedlejší. Tam už taky docházela, myslím. No a jdem vymlátit ten oves. Pustíme si zase nějakou ty vole k tomu music. Vybouchám z toho ovsa úplně do posledního semene všechno. Tak, co zase tam u sebe vejce? Ale co s ním? Jestli ho budu balit s tou slámou? Vůbec nemám, jako, nemám plány vůbec, nebo takhle. Plány mám obrovský, ale... ale ta realizace trošku bude pokulhávat. Takže vyházím flašky, ale ne tyhle. Hotový jsem myslel. Hej, proč mi nejdou přetahovat malý... Tyhle, protože... Tak počkej, já jsem vlastně chtěl si udělat skříňku jenom na pivo. Už to vím. Jasně. Tyhle, kdybych si ji udělal tady v kuchyni, to šovka nevidí. Tady je tu prosklenou horní, ale to bude pivní skříňka. Ani tam se to nevejde, jo? No to počkej. Tak máme ještě spodní. Místo talířů, tyhle poschovávaný piva, ne? Úplně na té nějaká těžký alkáč. 30, dobrý, takže tady se to vaří. Co mám tady? Tady mám barvy. No, musím taky potom pořešit. Nažraný jsem. No a jdem to teda vymlátit. Ale říkám, nevím, co s tím vůbec budu dělat, jo? Jen tady je kohout, ty vole, ale pěkný. Pěkný, ale běž jako dělat něco užitečného. No, jak říkám. Co tam dáme? Minule ty vole se mi nějak nepozdávala ta jedna deska. Poznám to takhle, co na ní je. Velký kulový, co? Máme zas ty pochodovky. Jsem na ně zvyklý, dobře se mi při nich maká, ale přehrát, pojď. Jo, a cep bych si mohl vzít, ten jsem myslím házel sem. Tak, v jakém je stavu? 45%, ty vole, no tak toho ještě do... Já můžu vlastně zrušit, udělat si tu dílu, no tady. Ten mám jenom jeden totiž. Jaj, ty vole, no tak doufám, že mi to řekne, no, že se brzo rozbije. Protože tady toho bude, jako. A to není všecko, že tady to vymlátím a můžu jít sklízet další. Jsem to jako trošku přepísk, velký oči, no, ale... Co se dá dělat, tyhle? No. Ale dobrý, tady jsou jako vlastně další semena, že jo, ovsa. Ale z toho můžu samozřejmě pálit, takže tu první várku bych vypálil a tu druhou bych si nechal přesně na příští výsev. Asi se vyprdne úplně na tu pšenici. Zkusím jí prodat, jo, protože s tou pšenicí tady nejde dělat nic. Máte z toho zase akorát slámu a to je všecko. Další ty semena, ze kterýma nejde nic dělat, ale 25%, ty vole, no, tak to dostává. Já si to můžu opravit, ale musel bych zrušit jedny kurníky. No, anebo se vybodnu na ty houby. A nechám si tam tu dílničku, to bude možná asi jako... asi výhodnější. Tak, kdy mi to řekne, že cep je jako KO. 17%, ty vole, a mám 99 semen u sebe, jo. Ok.
Jo, ještě chvíli úplně se to rozbije, takže to je přesně ono, to je poslední varování. Tak, a já si vezmu rovnou nějaký bordel, kolik tam toho je. Ať toho netáhám moc, tři kousky, tyhle si jako doufám, že to bude chtít jenom bordel a ne klacky, jo. Klacky samozřejmě nemám. Já se bojím, že když tady mám to krmítko, ale já se... No, zrovna nesedí žádný. Tak počkej, jak to rozbijem tady zase. Zničit. No, ať nepřijdu o ty houby, když už jako... Tam prostě mám ty houby. Takže... No, počkej, připravit stanoviště. Tak to už jsem říkal, dílna. Na můj povel a... Jak poznám, co chci opravit. Musím mít u sebe. Jak to tady funguje použít. Ale opravit. Ty vole, zrovna čtyři klacky, jo? No, takže. Cink. Chci sekera. Kterou taky nemám, samozřejmě. Ale můžu vyhodit ty osiva, ale ty si vyhodím do špajsky. Takže. Sekirisko. Chci tohle med, prázdný. Ty vole. To toho stihnu zas. Když tady budu běhat ještě na klacky. Aby si mohl vzít spalírny nějaký, jako, ale... No, tam mám zase ty mrtvoly nahoře, v tom lese, v těch pastech. Nestíhačka, prostě těžká. Ve který to byl? Tenhle? Ne. Tady jsou nějaký klacky. Tenhle ne. Kdy byl ten baglej? Tenhle? Ne, kdyby to byl po každý jiný. Nož. No, mi asi stačí, tam chtěli tři ty klacky. No, já stejně budu potřebovat do palíren, ty vole. To vidím. Dobrý, to mi stačí, kde je ta brána. Takže mi zase utekly nějaký slípky. No, tady se ještě pálí něco. Takže, jo, 11 kousků, to už musí stačit. Co tady za diskotéku, ty vole? Všichni skáčou na toho kout snad. No, doufám, že mi to napíše, až pak ty zvířata budou jako zralý do polívky aspoň. Takže, cep, opravit. 100% a kosa. Ty vole, to by opravila žena, jo? OK. Jo, a vidle se nerozbíjej. No, tak paráda. S těma klackama, ty vole. No, já si ještě nechám, protože jasně. Protože jak toho budu řezat tady, tak se to bude znova opotřebovávat. Takže. 111, paráda, to se tam vyšlo. Vejce tam vyházím. Meďáka vyházím. Prázdný zavařovajdy. No, to je všecko, kolik tady zbývá, ty vole, to už je zase hotový, jo. No dobrý, ale můžu dát vařit ty... Ten chlast zase další, no tady jenom nosit vodu. Ty vole, ne. No, to jsem ještě ani nevymlátil, kolik je? 9, dobrý. Jsem čekal, že je tak 12, tak nějak mi to rychle utíká tady. No, právě nevím, jako... Co dál bude v tom příběhu, nebo takhle, vím jako, že tam je ten kombajn, ale uvidím, jak moc to tady budu chtít jako rozehrávat ve velkým. Protože ono se to pak podle mě už jako bude všechno opakovat, jo. Ale ten kombajn, ten mě samozřejmě zajímá, takže na ten si jako počkáme, jest to pro. Takže dvě hoďky, máme zase cukr a... Medovej. Jako... No, chtěl jsem říct, že jako nestíhám ani žrát, ale to je úplně normální, dám si zase vejce potom na večer jedno. No a jdu domlátit teda ten oves. No, k tomu hnoji se stejně ani nedostanu. Co je tohle? Jo, to už je medový kvás, prázdný. To běží všecko. No, tady jsem neměl. Šup. Jo, tady jsem neměl tu vodu, totiž.
OK, takže tady to jede, to ještě pojede chvíli, no a jdem zase mlátit teda další oves. Takže akce C. No jak jsem jako toho dával strašně moc na tu jednu hromadu, tak to se tady umlátím, jo. Z toho prvního bylo 100 něco, 119. Těch semen. Hledám muzika do toho. Tyhle to je i stereo. Jak se tady otáčím, tak mi to jde do sluchátek z každé strany. Paráda. DJ, no. To byl ten první díl, kdy jsem si to tady nainstaloval. Jo, let's do music. No, ty vole, se umlátím. Kolik toho mám? 81 a CEP 78. No, takže to mě čeká další den znova. Úplně to samý. Tak, já myslím, že tam musí prostě skončit jako to přičítání těch semen. Což se neděje. Zatím. Tyhle to bude balíku. A nevím, co budu dělat s tou slámou. Se nedá ani prodávat. Nebo jako dá, ale za kolik? No, tak pokud mě krávy zase s tím krmit, až si pořídím nějaký někdy. Tak, ukaž. Tyhle, 156. 57 opotřebení, jo. Tyhle, ještě není konec. Hele, konec, ty vole, ne, ještě tady, jo, ale už tam nic nepřibývá, no, takže teďko konec, první várky, jo, samozřejmě, ale já to budu nechávat asi tady na hromadě, protože za první nemám ani provázky, opravím si ten cep, dobrý, 165 kousků, tak to jde, jako z té první várky, to je docela slušný, ale rovnou se napiju tady, placem. No, piju se i v reálu asi. No, tady by mohla být ta cukrovka už taky, nebo co to je, tabáček a za ním cukrovka, přesně. A jo, to byl jenom poslední. No, takže tohle si nechám všechno na pálení. To není to moc, není to moc. Semena ovsa. Další cukrovka do sbírky, tady dlouho nebylo. Prázdný. Medový kvás, a kolik mám ještě? Mám další med, dobrý. Prázdný lahve mě nezajímají. No, to nebude až za hodinu. Hele, takže asi ten bordel, ať to netahám u sebe. Bordel si hodím sem. No, mohl jsem si dát pivko ze svý tajný skřínky, pojď. Šup. No, tyhle, hned to líp podsejpá. No, akorát jsem zapomněl, co jsem chtěl. Jo. Opravit si cep. Tyhle jsem fakt zapomněl zase během minuty, co chci dělat, jo. Opravit. Co nemám? No, mám materiály, dobrý. Už jsem selek. Tak, a vypnu si tu muziku, to už mě něco jako rozptiluje. Hlavně to hraje furt dokola, možná tam jako pustit nějaký jiný songy potom. Dobrý, tady to ještě pálí. Takže tady můžeme hodit do palíren, která má nejméně dřeva. 36, 40, 26 a 17, takže to rovnou lupnu sem. Ha, co jsem chtěl k hleně? Dneska nemusím ani. Co vůbec za měsíc? Srpen, ty vole, nebudou už jabka zase. Šukaš, oni tam psali na podzim, ale... Ještě pohoda. No, a jdem se mrknout. Tady to roste fakt jednou za rok, jo. Vole, no, já budu muset chodit fakt do lesa. No, a tohle se bojím, že už bude zase... Vole, ke sklizni, ne, za 7 hodin oves. Pšenice za hodinu. No, tohle bude za hodinu ke sklizni. Ty vole, takže další akce, jo. A tady je zase oves, tady jsem to zase zmixoval. Ty vole, já jsem vocas. A on to nepoznal podle barvy docela. No, pěkně, no. Já když to rody bych sklidil najednou, tak asi se nic nestane. Potom. Dobrý, takže tohle mě nemusí zajímat. A tady ještě byl oves a ten byl úplně poslední, jasně, 35 hodin. No,
Hele, tak zkusíme ten, kolik je, 11.30. Zkusíme ten hnůj. Já si udělám nějaký balíčky z tohohle, tím provázkem, ale... Ale... Myslím, že toho provázku nebude dost. Šup, šup, šup. Ne, to už není kam dávat. Jo, dobrý. Tyvo, pěkně, pěkně. Tak provázek mi vystačil. No, a nemyslí ten ovec jde dávat do té drtičky na to žrádlo, jo, tady. Ale já se s ní zkusím... Já vím, že se s ní nějak úplně debilně, jo, jo, přesně. Jí manipulovalo, že jsem jí minule nějak zapnul a... Vole, odletěla mi skrz. No. Jo, víc ona má takový kolizi ještě dementně. Jsem chtěl tady právě mít. Šup. No, a tohle, když jsem k tomu připojil, tak mi to prolezlo úplně někam do pryč skrzeď. Musíme tady. Více. No, počkej, já to musím připojit nejdřív. Co se dělá tady, jo? Aha. Připojit. Dobrý, to by šlo. Zapnout. Zkusím, jestli to bere i slámu, jo. Bude vzít a vzít. No počkej, sází sem. Ty vole, bere. Pak už vím, co budu dělat se slámou. Už vím. No počkej, ale to furt beru takhle F-kem. Takže Ečko, F-ko. Ečko, F-ko. Už se nevejde. No, tak paráda, tělo. Budu mít krmení, že nevím, nebudu vědět, co s ním zase, jo. To je mi jedno, snad se zbavím tý slámy. Ale a tady dáme už něco jiného, tohle už mi fakt jako sere. Vzít, vzít. Tak, kterou dáme? Každý může tančit, to byly ty první, že jo. Jo, ty vole, tady se bude tančit dneska. To vyhodím zas. Šup. Šup. Dobrý. Jo, to se k tomu hodí docela. Ale hele. To já myslel, že tančí, co tam dělá, ta Rexoš. Vypadala, když jede do rytmu. No a 36. Tyto, tam toho je. No, tak co jinýho s tím. Pak to prodám nejhorším. Už to furt chci tahat tyhle do toho svýho vybavení. Jo, tady mi to dávalo nějaký ty strajky. Nebo... Ne, strajky, ale úplně se to nelíbilo YouTube, co se týče reklam. Tak, tady se doplňovalo palivo, tady Ečko, dobrý, 4 litránky. Tam se toho vejde, ale. Tak co on dělá ten pes? Vždycky se na něj podívám, tak... Kam zmizí. Podezřelý vždycky u těch zvířat. Jo? Fakt tančí hlavou něco. Jaký pohyby tam jsou. Tyhle dobrý no, tak tady to pojede. Tady to pojede ještě dlouho. To mě nemusí zajímat. Tady taky. No, můžu jít sklízet asi. Ale vyberu i tohle, jasan. Ráda, to tam nasypu taky. Jo, tyhle, počkej, jestli to půjde, když tam mám plný ty 4 sloty všechny. Ajajaj. Nejde takhle přetáhnout. Tyhle, tak musím počkat, než se nějaký vyprázdní, jo? Nebo... Co jsem to zase provedl? Jajmaré. Co tady jde? To nechci dělat do balíku. No, nic jiného nezbyde. Jaj. Já jsem to mohl dávat do toho jednoho slotu všechno, ono to pak nejde přesouvat mezi nima. No, jasně. A u sebe nemám místo.
Tak, to jsem si to zase pěkně zkomplikoval zbytečně, ale dobrý. Nejmín tady 20. OK. Jdeme vytěžit tam nepůjde. To nebude seno? Proč jsem dělal ze set? Nebo z trávy jsem dělal? Koš. Aha, tak to nebude seno. Dobrý, no, tak z toho udělám balíky, no. Ještě, že mám ten špagát zrovna u sebe. Tak, dobrý. To prý se dá házet i nahoru, jo, to seno, to mi někdo psal. K tomu bych potřeboval žebřík. Nevím, co tam s ním jako dělají, jo, to seno, ty vole, já jsem ho nikdy ani tolik nespotřeboval. Krávo těch krmiv. No a můžu jít sklízet, si myslím znova. Prasák. Jdem na něj, jak se mu daří aspoň. Ještě není hladovej. No a zdrhá někam pryč, tam jsou hovna. Ty vole, že já to budu zase sklízet všecko kosou, jo, ručo. 13.17, takže další den jenom sklízně. No. Není kombajn. Není láska. Nebo počkej. Ono mi to neukazovalo, ale co je ke sklizni, když máš lepšenice a kam až to zasahuje. 5 hodin, tady oves už, ty vole. Ne, když jsem říkal, že za těch 5 hodin to udělám všechno, klidně i po tmě. O, jasný. Ale tak co teda? 13 hodin. Tak tím pádem, bych mohl zajet. Kouknu do toho úkolu. Technické nákresy. Budou potřeba nákresy. Měli by připlout do přístavu, bedna je lehká, ale odnesl jí to na protější břeh na severozápad od přístavu. Ale aspoň jedno z toho. Něco vzala voda, ale to psali, že potřebuju vozejček, takže ten si vezmu. Chrupnu si jajca na cestu. Mám tady vařit zase cukr pro změnu. Když se dostanu, tak mi to tam dozraje. Zase na tom poli. Ach jo. Tak, ten cukr asi už to nemusím tak hrotit, jo. Mám 10 000 a teď nevím, co s nima budu dělat úplně. Nebo takhle, abych věděl. Ale nemusím to asi hrotit úplně takhle, aby mi to prostě nevystydlo tady ta trouba, jak je mým zvykem do teďka. No, tam brže ta drtička, to je dobrý, že aspoň to přehluší ta hudba. Doufám, že mě tam bude slyšet aspoň. Tak, poslední věderko a na dvě hočky tam dáme zase cukr, maliny už nemám, takže medovej a medovej. Můžu schovat. A co máme tady? Medový kvas hotový a zase nějaký tabák, nebo co to bylo? Jsem ještě nevyhodil, aha. A dobrá. Tyhle 53 cigaret, jo, budu balit, no, tak to si nechám na zimu. No. Já nevím, jestli prut tyhle sebou vzít. Já nevím, kde ho mám, teda popravdě. Jo, asi ve velký bedně. Jo, a do jezede nejdu, takže to nebudu potřebovat z tohohle. Z tohohle nic. Možná si koupím další špagát potom. Tak. Ten hnůj jsem chtěl ty vole vyřešit, ale to teďka asi peču. Ryby, mlíko, tady nepotřebuju nic. Dobrý, tady se pálí a tamhle vzadu. Taky. OK. Já mrknu tady, jak to neběží na prázdno a ona stejně tomu dojde nafta. Hele, taky poslouchá. Vole, prasák. No, tady to asi dojde samo. 248. Jeden z těch pytlovaných máme, jo. Pojď, ty vrátě aspoň na tu diskárnu trošku tady. Trošku vydrbu a vezmu si ten prut. Pojď sem. Jole, mohl jsem ho vzít na loďku. No, myslí, by plaval se mnou. Nebudu riskovat, tyhle. Radši.
co mám sebou? Nic, jo? Co mám něco prodat, ne? Jo. Takže jenom co zrovna? No, tak jdem. Jo, hele, ty ještě ty pasti jsem chtěl vyzkoušet. Hele, já tady mám ten vlastní bod, tyjo, tak počkej, počkej. Zkoušíme, jak ty zvířata, jestli půjdou do toho vozíčku napádat. Jestli jo, tak... bych měl jako malou radost, aspoň. Kde je první? Tady hned u mě. Co tam je? Hele, liška bystrouška. Tak to naštěstí nevzít do ruky. Ty, já jsem si nevzal ale do těch pastí zase žádný návnady. No, vlastně. No, nevadí. Hele, ty vole, a do toho vozíčku by mohlo jít. Vlastně i bordel dávat. A prodávat. To první si to tu pěkně... pěkně vyčistím v lesíčku. Vlastně. Ty vole, už jsem přes váhu. Tak, jo, ty horní dvě, ale bacha, tady někde musí být ta jedna... Jo, jo, ta je tady. No, a to jsou ty bez návnad, podle mě. Tam jsem nestihl dát ty návnady, nebo jsem to nějak zapomněl. Kolik je to další? Vždycky mám strach tady, jako je. Jak není sníh, tak... Ale další liška, bystrouška, ok, tak ty šli na ty vejce. Ty už se to sem nevejde, jo. No, tak mrkám aspoň se v té poslední pasti. Aspoň vím, že tady mám jednoho lišáka. Bude maso. Tak, tady někde na kopečku. Jelena, jo. Vole, do pasti jelena, jo. No, to jsem chtěl právě vyzkoušet, tak počkej, vzít. Jestli bude hodit na ten vozejček. Na to kolo. Se obávám, jako že ne. Najít kolo a nechytit se do pasti přitom. To je jako další úkol. No, když to nepůjde, tak si ho prostě mrsknu tady na ten bod toho rychlého cestování a v zimě si ho můžu vyvrhnout, že jo? Protože ono to vyvrhování zrovna tyhle z té velké zvěře docela trvá. Toho času já, jako ne, že bych neměl čas, ale nechci ho teď úplně tady plejtvat. Musel bych aspoň něco z těch úkolů na tu loďku. Tak, kaš. Šup. Šup. A tohle drží. Tak nějak. OK. Ještě otázka, jestli... jestli se s ním půjde i teleportovat, ty vole, jinak bych měl vyřešený jako svoje věční problémy. Ty vole, jak jsem to vozil na traktoru, na haupně a podobně. Ty vole, drží. Paráda. No, toho si přemístím. No, ještě uvidíme. Ještě uvidíme. No, počkej, ty vole, co se nevejdu. Zase do branky tady. Typuju. Kaš. Ty vole, no tak to bylo těsný. Pozor, kolony ne. Kolony nerozbít. Paráda. Ty vole, takže... to se mohl mít od začátku. Muzejček, ty vole, tady. Na jeleny. Ale já hodím rovnou na to, na... tady na pong. Tak, ale udělám si ho až večer. To můžu zastavit, tady taky, to podle mě dojelo. Ja. Plnit palivo, mám nějaký u sebe? Nemám stejně, takže nic. Zhasnout. Jo, můžu vyhodit i tu lišku, co zase mám tak? Jo, ten bordel, ty vole, se chtěl říct, čeho zastávám tolik. Takže liška. Si hodím na zem tady jenom, jasný. No, a chtěl jsem ten bordel vyzkoušet, jestli jde voze... na tom vozečku. Potvrdit. Kaž. Co hodí takhle do těch beden, ale na vozeček. No, tak tam jako je a není. Fko. Otázka, jestli bude vozit na tom. Šup. Zít. Položit. Aha. Ty co je? No, dobrý. Ty vole, dobrý? Pojedem. Vlastně, ty vole, pojď mi. Kolik máme hodin? 15. Tak jo, takže.
Směr, co bylo tady? Liška, jasně, tam si vezmu vejce potom, tohle si vyvrhnu večer. Prodám. Prodám ten bordel. Bylo pěkně, dá se s tím teleportovat. Ty vole, tak to bych viděl. Takovýhle vozejček za 3 kila. A tam všude jezdil jak šulin, ty vole. Nosil jsem to v ruce. Tyhle blbosti. Jo, počkej, ale já to musím vlastně brát do inventáře, takže takhle. Takhle. OK. Hej. Jo, Radcek, ti dám. Tady máš bordel a... A nemel, 208 jde. Ale nic, jako tak než aby se to válilo v lese, že jo. Tak to můžu mít u sebe. 16 hodin, no a jdem teda... Jo, tam je studna. Jsem chtěl říct, jdem na ty ryby. Nebo na ryby, na tu loďku. Ještě si to přečtu jednou, radši ten úkol. Tebe, mohl jsem si vzít granát a rovnou na něco vyluftit, ale... Budu rád, že stihnu tohle. Jo, je tady studna, to jsem se chtěl právě spora pít tady. Ale já si to... Se s tím přijedu co nejblíž radši. Tyhle, tady nějaká ta bedna, to tady nebylo, ne? Že by to byla jedna z těch do toho úkolu. Vzít. Další láhev. No a co to? Co? Z toho kombajnu, ne? Vzít. Co, nemůžeš podívat dovnitř? To je jako ono, jo? Aha, tak to musím vozit do toho JZD, teda potom. Někam. Ale až budu na loďce, tak si přečtu ty úkoly, protože už se nepamatuju. Ale vypadá to, že vozeček se na to hodí. Dobrý, je tam, takže jdem se napít. Mohl bych asi jako z řeky, ale... Já nevím, v jakém je stavu to voda tam. No, jdem se mrknout do těch, ale já si to uložím zase pro jistotu tady. Protože tohle už jdu úplně jako... Úplně na novo. Jo, tamhle vidím zase nějaký bordel, ale to je sud. Takže, jdeme na loď. Loďku. Vstoupit. Kdyby nevadilo, že si vstupil, ale že si vystupil. Tak, jak se našteluju jenom, on teda asi nebude moc pádlovat. Jako na autopilota. Ztracený truhly, zůstala jen jedna, jasný, tak to bylo to, co jsem odnesl Stanislavovi do JZD, no to jsem asi mohl. A tady... Jo, ale jde přitom pádlovat, dobrý, bez klízecí lišty, technický nákresy. Na severozápad od přístavu. Takže si projevíme mapové znalosti. Severozápad, takže tady někde. Přesně tam, co mířím. Pak by měl být ten návod na lištu od kombajnu. Ty vole, cestou si tady zase vyberu pěkně ty soudky. Takže ty se spawnujou asi random, tady ještě koukám. No jasně, ty vole, granáty, pivíčka. Čo? No a tady typu, že to bude na ten odlý pohled, ale ty ostatní bedny, i co mi říkal listonoš a co jsem tak pochopil z toho dopisu, tak ty budou někde po těch osadníkách a ještě tam psali, že tam mám jít v noci, že jo, aby mě jako neviděli, ještě tam zase budu čorovat u nich. Tak dáme si ten odlý pohled, protože já vůbec nevím, jestli to bude jako na souši anebo na vodě. Měli, spadli přes palubu. Bedna je lehká, odneslo jí to na protější břeh. No, a teď otázka, ty vole, jestli jako... Hele, hele, už ji vidím. Vystupit? Pojď mi. Nebo na? Vzít? Co tam je, co tam je, co tam je? Technický kresby. Ale ještě mrknem tady, když jsem... Co to je, nějaký ostrov? Nebo poloostrov? Je ostrov je tady. Myslím, tady i zvěř třeba nějaká, anebo... No, nebo... Hele, aspoň borůvky, no, to jsem přesně chtěl vidět. No, které jsou maliny zrovna, ale dobrý, aspoň tady rostou tyhle ty věci. To je fajn. No, podobně tady bude i zvířectvo. Hele, ale tím bych se nezdržoval, máme 17, takže ať stihnu toho Stanislava ještě v tom JZD. Že bych tady, hele, bílej, pojď sem. Ty vole, nemám bambitku. No, sekirou ho nebudu lovit.
Ty vole, zrovna bílej jelen. Jsem mohl mít pěknou trofej. Takže tady jsou i ty albíni. Okej. No, to bylo ono, ty vole. Stojím u truhly a říkám, budu potřebovat bombičku? Ne, no, nebudu potřebovat. Nic, bílej jelen. Já myslím, jediný, který mi chyběl do toho challenge, já už jsem si ho teda udělal za kamerou, ale mohl jsem ho mít pěkně někde na baráčku, ty vole, trofej vystavenou. No nic, no, tak si sem zajedu potom s bambitkou. Až budu mít tyhle úkoly splněný. Dobrý, takže i nějaký maliny. O, je fajn. No a tedy by se teleportoval jako zpátky. No tam je další sud, ty vole. Kolik je? 17. Já tady zase budu lovit sudy a... Teď ještě musím kosit vlastně na poli, tak nic, ty vole, nebudu si hrát. Já se bojím, že kdybych se teď teleportoval, tak mi tady zůstane ta loďka, já to úplně nechci. Takže, teleport, zálesí, potvrdit. Nevím, proč to hodí vždycky sem do tohohle mola, ze kterého nejde úplně vystoupit, no. Vždycky mě to mrskne, tohle sem do vody, jo. No. Proto jsem minule s tou loďkou jel úplně někam jinam, tam do té... No, tady do tý, co to je, do toho nájezdu prostě. OK, takže jedeme za Stáňoslavem. Počkej, a kdo chtěl tohle? To chtěl zase někdo jiný, ne? Měli by připlout. Kdo to chtěl? Tady až. Můj bratr sehnal. Není možný sehnat tento díl. Můžu vyrobit nový. Nepíšu, komu to mám odjíst, ale OK. Ale mám ho u sebe, dobrý. A ztracený truhly. Stanislav je zde, takže jedem. Jedem. 18, ty vole, no, to je doba. No dobrý, musím se lék, aby tam ještě byl. Hele, a tady je ten kombajn. No počkej, když je Stanislav, je můj bratr, ne, Stanislav je tenhle, ty vole. Takže Tonda je můj brácha, hej brácho. Ty vole, fakt, že ano. Ano. Tak, a už ten kombajn hlavně, to mě zajímá. Nice, ty vole. No. Jo, tak na to se těším. Takovýhle kabriolet. Nádhera. Nádhera. Pejte, umí sekat i trávu, rovnou to dělá balíky. Použít E. Co jsem udělal? Já jsem dal použít a něco zmizelo. Nevím. Jo, ale musím se Stanislavem vzít bednu. Kamu ji mám jako položit? Veď co to chodí s tím? Nic. Promluvit si. Obchodujem. Všecko. Technický kresby. No to chci zastat já, ty vole, nebo... Stanislav. Co s tím mám dělat? No, tak ty vole, ty máš taky dost. No ale co s tímhle já mám dělat? Ty říkali, že to mám přinést ke Stanislavovi, ne? No, tak tady asi budu potřebovat pana listonoše. Ukecáme, darovat. Vztahy s ním mám. Pálíme, tak buď jsem slepej, kočku nechci, nashledanou soutěžíme, bojovat s ním nechci. Ten už dostal dost ode mě na banjo. Tak psali, že to mám doný Stanislavovi, ty vole, ty. Ach jo, vzala to voda. Všechny tři zbedny musíme je najít. A to Stanislavovi dílny. Nest Stanislavové. Jestli to bylo náhodou. Jule, jsi Stanislav, nebo seš? Píšou do dílny, tak jestli to nemám níst jako dovnitř. Ach jo, tak tady budu potřebovat nápovědu. Evidentně. No, za prvý tyhle se s tím nedá skoro hejbat. Chodem pokecáme. Nevím, ale nechám jí tady, to se jako nestratí. Kombajn jsem viděl, co mě čeká. No, ale co mě čeká teď. To je jako mnohem horší, protože vím, že musím ještě posekat ten zbytek toho svého pole. A to bez kombajnu. No. Chyba, tady jsou jabka. A ještě nemůže být podzim, když nebyla rána. Chtěl říct. Hele, možná, že to zkusím s tím kolem, jak to tady je. Kdybych si to rovnou házel na kolo. No, připraveno ke sklizni a tenhle za 26, takže tohle všechno. Tohle jako mám posekat, jo.
Ale a teď si to nechám na poli, protože... Protože... Proč ne? Hledem na to rovnou. Tak. Zavřít branku. No, já doufám, že to vydrží ta kosa. To se obávám, že asi ne. Plně. Ty vole, a toho bude. To se nevejde, ale to je mi úplně šumák. Hlavně to potřebuju prostě pokosit. A nechám to tady ležet, to si nechám na příští den. Protože tam bude teďko pěkný mixík, jako. Něco oves, něco pšenice. No, tam to naštěstí už mám. A je dobrý, tak to. Příště vím, že to mám sejt v jeden den. A to už doufám, že na to budu mít nějakou mechanizaci jako lepší. No, takže dva dny po sobě sklizně. Tři vlastně jsem dělal ještě tu cukrovku. No, předtím. No a to jsem říkal, že tu voseju ještě, aby mi stihla tenhle rok. Srpen, září, říjen, listopad. No tak to nevím. Ale mám jí 500, jako nejhorším prostě příští rok. Zase to nemusím úplně přehánět tady. Jo, jsem se bál, abych nepodsek strašáka. Jo, a ještě mrknu na kosu. 97, tyhle, tak to je dobrý. To je good, to jsem se bál, že ta kosa dostane jako větší čoudy tady. No a zkusím zjistit, jako jestli nejde prodat ten jeden traktor. Že ten absolutně nevyužiju. Já teda nevyužívám žádný, jo, ale... Maximálně potom s nějakýma těma nástrojema a na to rozhodně nebudu potřebovat. Jako někdy dva, si myslím. Ty vole, pěkně takhle při západu sluníčka, srpen, ty vole, pěkně. No, takže... Sice jsem našel ty návody na tu lištu, ale... nevím, ještě to zkusím třeba ráno u tady, až je... Protože Stanislav evidentně jako s tím moc neví rady, ty vole, to bude jako i ten... Jasně, místní tyhle, místní chytrolín, vole. Doneste mi to a já s tím něco udělám. Mě to doneseš a on ti řekne, nevím, co s tím mám dělat. Jo, dobrý, ono to má jinou barvu, teď jsem se řekl, abych zase nesekal něco nezralýho. Ale ona asi, ta pšenice je trošku jiná než ten oves barevně. Což mě vůbec nezajímá tady. No, doufám, že to bylo ke sklizni všechno. Ale není to jako tmavě zelený, takže z toho nedělám naštěstí celou plodinovou siláž. OK. No. Kažko sa. Furt jenom, co vůbec nepotřebovává. Jo, počkej, já mám tu smrťáckou možná. Když ta byla červená truhla. Něco jako mám to sekirisko od toho nácka z té truhly. Tak vím, že byla i kosa. Nostra. To je divný, jakože je furt 97%. Ženuška je doma, jo? OK. No to dneska, jo, tak vždycky na konci dne jako přemýšlím, kolik jsem toho udělal a kolik ne. Ale docela good. Budu mít, hele, sklizeno, úplně celý pole, zítra si můžu hrát s tím hnojem. Zjistím za kamerou, jak je to s těma návodama, nebo s těma bednama. Nebo takhle bedny, jako, vím, že mám hledat někde v noci, no, ale... Ale ještě otázka u koho, ale zajdem třeba, jasně. Zajdem na tajnou výpravu, takhle chtekle. Ještě než půjdem spát, jasně. Stačí, když ona tam jako nebude čumákovat, že jo, tam psali. Vezmem si určitě šperhák, protože někde... Tak jo, tak si dáme takovou malou jenom tajňačku, jako jo. Vezmem si sebou... Ne šperhák, ale ten, páčidlo. Že někde jsem viděl nějakou novou bedínku. Jo, u toho jezeďáka vlastně. Tyhle, takže bych to udělal dneska ještě. Měl si noční, kolik má výdrž. To je docela dobrý ještě. Zatím jako nepadá na hubu úplně. Já vím, že není místo, prosím tě, nebreč pod. Staneš pivo potom. Teď bude každý den, každý ráno, každý večer, Kazimíre. Asi tvoje játra se dostanou do formy zpátky. Jak má brácha radost. Já jsem vlastně říkal minule, že tam za ním přijedu úplně nalitej a nestihl jsem to. No, bych asi rychle vystřízlivěl, když jsem zjistil, že to je ten Juda z toho jezera zrovna.
Nemůžu na to jméno vzpomenout, jeho Antonín. Antonínek. Toníček. Nemá žádný koníček. Tyhle, to je mít divný ta sekera, že se vůbec nepotřebovává. Ne, že by mi to vadilo teda. Tak, super. Mám ještě jedno koště a jinak to mám... Jinak to mám komplet. Obrož. Šup. Ještě sekera, no fakt že jo, 97%. Tak a tohle bude až zítra, 25 hodin. Takže tohle nezájem. Ale jak to uděláme, hele? Asi. Nebo že bych vyvrhl jenom ty zvířata. Čau, žofínko. Takhle nemám nic. Nic se mi nepálí. Lidský kresby, no. To už tam nebude, ten zápartek. Ale odnesu si zase ty klobouky. Ty zítra prodám nebo někdy, to mě asi tak nezajímá. Ale to netahám u sebe. Všechno zabírá místo. Posykaný oves, to můžu vyhodit ve stodole. Ty ve zase 10 granátů, paráda. To je fajn. Žádná vodečka, jo, tentokrát, jenom 15 piv. Jenom. Ale já si vezmu tu bambitku už k sobě, protože pro jistotu mě bych zase potkal nějakýho bílýho jelena. Jole, nebo takovýhle. Zase nějaký unikátní zvíře, tak ať ho můžu aspoň skolit. A co nepotřebuji? Už asi kosu nebudu potřebovat, no i když na trávu, kolik tahám? 47, ale to dělá ten oves. Takže, kolik je? 10. Už asi nechám. Ale, dobrý, mám nápad. Nanosím si vodu. Šavka, kdo bude nosit tu vodu? Sploť mi nějakýho potomka už, nějakýho otroka malýho polskýho. Tady zaměstnám. 7. Takže, můj plán jenom, abyste věděli. Dá tady zase vařit nějaký cukry nebo něco. Vzít kolo. A zajet na nějakou k tekle, ta je podle mě nejblíž, prostě na nějakou usedlost, ale musím si vzít to páčidlo. Jestli tam jsou někde ty bedny, jak jsou vidět a tak. No, možná, že bych objel všecky. Když to půjde dobře. Jenže na tom kole podle mě stejně uvezu jenom jednu, jo? Jestli jsou stejně velký jako byla tadle. Takže se obávám, že to jako asi bude na jednu noční. Srpen, 22. Stila oheň. Cukr. Jo, já mám ty maliny vlastně, takže můžu dělat i malinovej. Ty vole, mi dochází cukr, jo. No, tak to mi neříkej. To je jako jediný, co jsem si myslel, že mi teď nebude docházet. To si dělají prdel, ne? On se spíš nestíhá vařit, jako. No fakt, že ne, ty vole, nemám další. Pytli. Ach jo, medový kvás, ale pivko odhodím. Bednu, kolik váží kilo, tak to jde, to jsou ty výkresy. Čau, žavko, ty si mě nevšímej, jestli tady vezmu něco ze skřínky jenom. Nebo naopak. Co si dám do skřínky. No a tady si dám jedno pivečko na cestu a já musím ještě něco vyřídit, jo? Tady utekli. Jo, ten obraz rozpitej. Takže, vezmeme si to, jo, páčidlo jsem říkal. Mám ho? Nemám ho. Bedna, směr bedna. A ty vole, že bych si vzal zase lucernu, když tam budu pobíhat, ať je něco vidět. Vzít. A vybavit se, jo, já jsem to vždycky bral a hodilo se mi to do inventáře. Tady si vyhodím. Chtěl říct, že to nejde. Prostě nějaký ty semena, nebo co to je. A vezmem si páčidlo. Kaž, ok, mi stavu, dobrý 100%. A zkusíme, tyhle, to vypadá dobře, jak to hází ty stíny tady. No, akorát ne na toho bílýho. Já tady mám ještě tohohle jelena. já už nestíhám ani vyvrhávat ty zvířata. Hrůza. No, ale a jedem. Vezmeme to na kole. To se dá svítit. To nejblíž. Tady až, ty vole, anebo. Ale vezmeme to přes Tadeáše. Oho, teď ono je to jedno, 11 minut, ok. Tak, zkusíme jenom ten pohled toho hospodáře.
Co tady nevidím? Doufám, že to jako bude vidět takhle z kola, jo? Že tam nebude muset někde běhat. No, takže u tá díka asi nic, ty vole, tak zkusíme teklu. Co je tohle? Jo, bunker, to mě nezajímá. Tvrdit. Pravidla na stroje. No, nic se mi moc nepotřebovávají, ale OK. Hele, hele, hele. No, to je nějaká studna. Hele, hele, hele. No jasně, ty vole, bedna utekly. No. Vidíš, že jsem vybral takhle. A čáp zrovna. Ty vole, pojď sem. Čápa jsem chtěl minule střelit. Ty vole, jsem ho netrefil, když to šlo přímo do řepy. No, dobrý. Tak hlavně nenápadně, ty vole. Přijďte tam v noci. No. A hlavně nedělat rámus. No tak to je pořádná tíha teda. No a kolik jich potřebuji ještě? Stejně nevím, kam to mám dávat, takže si ji nechám na kolečku a pojedu chrápat asi. Jup. No jasně. Dobrý, takže teklu máme vyřešenou. Jedna z několika, co tam bylo. Ze tří, ne? Myslím, zůstala jen jedna. No, čtyři bedny, jasný. Jednu jsem dovez, tady je druhá, takže ještě dvě. Taky odnes Stanislavovi. Tak u koho by to ještě mohlo být? Kolik je? Teda, takže bych si dal nočku dneska. Já si ji odvezu na farmu vždycky. Jasně. Hej, hej, co je? Ty vole! Tak neodvezu. Co se tady děje? Hej, kolo, pojď sem. Jedst. Ty, co to zas bylo? No, ty teleporty s tímhle jako budou... No, to bylo. Ty teleporty s tímhle, to bude peklíčko asi. A ono to bude mít nějakou váhu. Myslím. Ty bedinky. No hele, tak... Tak si dáme výjimečně si dáme noční. Protože jako moc možností už není, že jo, kde by to mohlo být. Mě někde se sednout, jo. Jo, protože asi čumím tady. Takže vzít Ečko. Přerušit. Odložit. Dobrý, a jedem dál. Tak ke komu ještě? Ale zkusíme pilu, vezmeme to postupně. Zkusíme pilu. Nějak jako daleko to bylo vidět, tu tý tekly. Hele, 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 pila, pila. Oni to nemají ten, jo, povoz, hajzlové. No, ale asi nemůžu brát. No, ale mám druhou bednu, třetí vlastně už. Tohle vzít, paráda. No, a poslední. Nemohl být poslední, těma starosta možná. Jako už jich moc nezbývá, tyba, ale dobrý. No teď se bojím úplně teleportovat, jo, protože jsem viděl minule, co se stalo, tak... No, on si s tím jako pěkně na hovno zatáčí, jo, tady s tím vozejíčkem, ale... Lepší, než to tahat po... Co je tam, jako? Keš. By měli dvě tady, ne, strom nějaký. Dobrý, takže teleport na farmu. No, jsem zvědavý, jak to dopadne. Dobrý, okej. Máš hled jako vlk? Ale tak něco kousnem. No, protože začíná mít docela radost, jako. Šup. Bedínky dáme pěkně tady. Je na sebe. Musím teda zjistit, jako komu je odvíst a co s nima. Jak moc je hladovej. Kazouši. Mohli bychom dát něco ještě. Tohle tady se chrápe. No, no, to byla jedna hodina, tak čovka to už má dát do půlnoc. Je zase svítím pěkně, jak na tyhle. Na 1. máje. Nevím, ty říkala moje máti. Tak. Takže, tady zhasnem. A... Musíme ještě toho posledního, no, když tak si přispím, jako stejně druhý den nemám co dělat. Ty vole, tak kdo by to mohl být? Tady já si jsem byl, u Hany jsem byl. Ale zkusíme kostel, a když to nebude v kostele, tak to může být jenom tady, že jo, někde jinde. No, jasný.
Tak, svítíme. Sorry, jako, jestli tam bude zase prd vidět, ale tohle musím dělat v noci. Vyloženě zadání úkolu. Tady nic u kněžoura. On tady nemá ani tu bednu, už co jsem ustavil, jo. Co je to? Ty vole, no, pěkně. Minus kolo. No, tak to se bojím, ty vole, že... Kde jsem zabagován? Mezi hroby. No, dobrý. Ty vole, no, tak jako ty teleporty na tom kole. Úplně nic moc. Hele, a já si vezmu... No dobrý, jsem chtěl říct, jestli vůbec jako to kolo stojí. No jdem to prošmědit sem, no, ty vole. Kš, kš. Ječko, nic. No, ty vole, on už je country. No tak stejně toho moc nezbývá, to může být buď tady nebo u starosty, že jo. Víc možností není. Ještě prošmejdím. No doufám, že mi neskolabuje tady někde. Co je tohle? Co to je? Jo, to asi bordel jenom jménem. To je tady další barák, co můžu vyhodit, jo. Sebrat, no fakt, že jo. Placky. Ty vole, a najednou je tady zrovna všechno, jo. No, takže tady nic. Tady je bordel, placky. A vnitř, dá se, dá se. No, ale to pak zkusím prolíst, jak říkali jste, no, štěv, abych tady nenechal nějaký ty bedny. Jo, a tamhle to už je nový dům. No, jestli by to mohlo být u něj. Oni nemůžou vidět, který jsem si postavil, ale takže tady nic, takže. Ale zase čáp, pojď. Ten čáp mi nedá, ty vole. Nic do řepy, konečně. Skončil s čapáku. Já chci vidět, co z něj bude hlavně. Vole, ten je dobrý. Zasnou, on nejde se brát, mě neříkej. Jo, vyvrhnout a vzít. Aha, takže... Takže vzít, no, dobrý, nebudu vyvrhávat. A starosto ještě, no, musíme proběhnout. Jak nic. Kaš, kaš. Ale, hele, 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 hele. Tam mi něco svítilo. Yes, ty vole. Nemám kolo. Nemám kolo. Hele, vole, kde mám to kolo? Jdu tady na silnici někde. Jo, dobrý. A jenom s tím nemusím jako běhat takový kus. Tak ty vole, mám všechny bedny, paráda. Takže zítra jenom odvozím. Ty vole, pěkně. Já to jsem nečekal, že to bude takhle easy. No ještě teda musím zjistit, co s tím ten expert jako hodlá dělat, jo. To je další věc. Takže starosto, vůbec si mě nevšímej. Vůbec nic se tady neděje. No, ty vole, tady usnu. Usnu, vole, s bednou v ruce na zápraž. Čup a mizíme. Mizíme, rozsvítit. Máme teleport na farmu rovnou. No. Jsem unavený na takovou túru. Ty vole, paráda. Paráda. Jo, on když je vlastně, ty vole, uspinkanej. Udindanej, tak se nemůže teleportovat, kretíno jeden. Tak jdeme. Ty vole, ty pšonce vydávají. Ach jo. Jak to, ty vole, měl by si trošku seštelovat řízení, Kazimíre. Kolik je? Tyhle 3 hodiny, no, tak to si přispím, dneska si to dám tak do 9. Já tam stejně nemám jako co dělat, kromě toho mlácení toho ovsa, no tak jako mám, mohl bych si ten, teď mi bude platný ten kombajn. No jenže ono ve dne ty bedny nešly sbírat, takže jsem to nemohl nějak urychlit. No, mohl jsem to vysbírat minulej den, jako no. Ta manželka se vrátila domů ve 3 ráno. Zase?
To si dělá kozy, tak počkej, žovka, jako. Ty vole, já tady dělám tahám noční. Aby jsme měli na kombajn a ona fakt někde trajdá, jako. Ve 3 ráno, ty vole. Není na řeky. No jsem ani nechtěl vidět. Tak, hele, jednu si nechám naloženou, stejně to tam budu muset vozit takhle. Na vozečku. No. Ty vole, žofy, počkej. Mám si na kuráž, něco málo. Něco málo, nebo i víc. Ty ve čápa ti hodím do postele. Co zase mám tak těžkýho, že neběhá? Nic, on jenom neběhá s lucernou, jo. No, tak paráda, hele, já si to zase uložím tady pro jistotu. Kdyby něco. Bych třeba nepřišel o tu úrodu. Ale OK, ale ten chrápe. Varny budu řešit zítra. No, jdu si to vyřídit tady za žovkou, ty vole, ve 3 ráno, jakože se vrátila domů zase, jo. No, a dělá, že nic. Tak to čekej. Žovkuje. Odkud jsem ukradl cernu. Tady nehodlám nic dělat. Po nocích. Když mi manželka tady ještě strajdá, vle. OK, takže šup. Zasnout, no ono už je skoro světlo. Ty vole, ale takový růžový mráčky pěkně. Taká polská polární záře asi. Dobrý, takže co to bylo? Srpen. Srpen, docela úspěch. No, tohle vyřeším ráno a jdu chrápat. Dám to teda díl. Zjistím u listonoše, co a kam to navozit vůbec. No a z příště teda možná už kombajn, ale bude mi teda úplně k hovnu, jo? Protože já budu mít sklizně všechny hotový. Tak čus. Pát. Kolik to dáme? Řekl jsem do 9, tak šup. Do 10, já nežeru. Sní o slepicích. Jedna leží vedle něj, ty vole, ještě mu zanáší.